Znáte to. Před rozedněním je ta největší tma. Takže tento týden byli malinko na chviličku depresivní dokonce i největší podporovatelé Brexitu. Protože se začali bát, že parlament bude chtít prodloužit dobu do Brexitu. Pak se ale ukázalo, že to možná tak vůbec nebude, ale pořád to zůstává na talíři a všichni uvidíme až 12. března. Já se nedomnívám, že by o nějaké prodloužení šlo, protože si myslím, že už jsme tady měli času dost a žádné prodloužení by k ničemu neprospělo. I když věřím, že ti takzvaní demokraté, kteří mají plnou pusu o tom, jaký jsou demokraté, jak potřebují demokracii, ale ve skutečnosti chtějí jenom, aby bylo po jejich a vlastně je moc nezajímá demokraticky z druhé strany, protože demokracie to znamená, že bude po jejich. Trošičku se to liší od toho, co si o demokracii myslím a tak, jak ji znám já. No a tito lidé samozřejmě permanentně se snaží znova dupat prostě na plyn, aby posunuli všechno trošičku, nebo události jiným směrem. Jeremy Corbyn, lídr opozice, se samozřejmě byl dotlačený k tomu, že teda začal se tvářit, jakože budou prosazovat druhé referendum. Ale protože u něj všichni víme, on je ve skutečnosti podporovatel Brexitu pro tu část laboristů, kterou on jemu nejvíc blízká, tak pro ně to znamená to, že jim nebudou brát práci vlastně lidi z východu. Jako jsme my. Levní, rychlý a tak. Je pravda, že tenhle trh byl tady trošičku pokřivený tímhletím, já je vcelku v tomhletom chápu. Je to něco, jako my si stěžujeme na to, že velmi levně, rychle nám u nás pracují například lidé z Ukrajiny. On musí vyslyšet celou stranu, ale nikdy nebyl zastánce zůstat Evropské unii. Takže teď, když je dotlačený svou stranou, protože, jak jsem minule říkala, odcházejí mu lidé, no tak on víceméně ví, že něco musí udělat, tak teda něco prohlašuje, no ale tak víme, že není úplně keen, jak se říká v angličtině. Co dalšího pozitivního se teďko připravuje? Tak například Jim Ratcliffe, což je nejbohatší Brit, právě ohlásil tento týden velikou investici, a to v hodnotě 1 miliardy liber. Z čehož většina této částky půjde na zlepšení a rozvinutí potrubí, kterým se přiváží ropa a olej ze Severního moře, což je vlastně až 40% spotřeby Velké Británie právě z tohoto zdroje. To znamená, že chce podpořit Brexit. On je, jak se říká, takzvaným nejmenovaným nebo nevysloveným podporovatelem Brexitu. Dokonce měl Evropské unie tak plné zuby, že se v roce 2010 odstěhoval do Luzán, veškeré vlastně své sídla, což je ve Švýcarsku, aby nemusel tady danit, a čili aby se nepodporovala Evropská unie z jeho peněz. No a bylo to úspěšné, no a tímž to hned po referendu v roce 2016 se zaradoval a přistěhoval se zpátky a teď už daní zase tady. Tím, že odešel a danil tu dobu ve Švýcarsku, nebo vlastně možná asi tam spíš vlastně nedanil, tak Británie přišla o více než 4 miliardy liber. Takže tím, že on se vrátil a teďko už zase podporuje britskou ekonomiku, tak to je pozitivní zpráva. Pro nás, ne pro Unii. Ekonom a profesor Patrick Minford z univerzity v Cardiffu, což je ve Walesu, udělal takovou studii, při níž zjistil, že vlastně Brexit se víc vyplatí Britům než Evropské unii. Joj, tak konečně proto máme čísla. My jsme si to všichni mysleli už dávno, ale je moc dobře, že to udělal. A to konkrétně vyčíslil, že zatímco Evropská unie přijde o 500 miliard liber, Brexitem bez dohody, tak Británie naopak vydělá 640 miliard. Možná i právě proto si nyní může dovolit lehce rozhazovat a nabídnout společnosti Eurotunnel 33 milionů liber v případě, že bude Brexit bez dohody a tímž to vzniknou nějaké problémy, například právě v rámci Eurotunnelu, bude se muset více posílat třeba lodí a podobně. Myslím tím English Channel. My ho známe jako kanál La Manche. Už v jednom ze svých článků jsem se snažila vysvětlit, že Britové prostě zásadně neříkají a nikdy neříkali kanál La Manche. A to dokonce ani takový ti hodně proevropští. Vždycky pro ně je to English Channel. English Channel. Pro nás všechny ostatní je to kanál La Manche, pro ně English Channel. Tedy anglický kanál. Anglický kanál. To mi vždycky přišlo hrozně vtipný, jak oni na tom strašně bazírujou. Ale zároveň vlastně strašně moc rozumím. Takže samozřejmě i další zpráva, která navazovala ohledně Eurotunelu a toho, že prostě Britové se raději vyplatí a udělají si no deal Brexit, čili Brexit bez dohody. A teď už víme proč. Protože
návrat milionáře, návrat miliardáře dokonce, nebo vlastně vypočítaný případný ztráty a vlastně naopak ne ztráty, ale to, že něco se získá, tak to všechno věřím, že vám samozřejmě média česká neříkají, protože média česká se vás snaží spíš upozornit, že odchod z Evropské unie je vždycky špatný a odnese vám peníze. Proč to mimochodem dělají, to vám řeknu příště v další reportáži, ne úplně hned asi další, možná před další, no v další reportáži vám vysvětlím proč. Protože se odkryla poměrně děsivá záležitost a to, jak je BBC a nejenom BBC, ale i další evropské, další vlastně stanice, nepochybují, že i Česká televize placená z evropských fondů, neboli Evropskou unii, a já vám ukážu, jak. Protože BBC to musela teď zveřejnit na nátlak vlády, což bylo docela děsivé. Ukážu vám to a to udělám v jednom zvláštním videu, protože je to teď velice děsivé a všichni se najednou uvědomili, jak moc a taky proč ovlivňují média většinou, ne všechna, jsou tady vlastně i média zaměřená pro Brexit bez dohody, jako je třeba The Daily Mail, Sun a tak dále a tak dále. Většinou za nima jsou samozřejmě biznismeni, kteří nemají rádi Evropskou unii, jako třeba tenhle ten, co se vrátil a podobně. Takže, ale ti ostatní jsou financovány různými způsoby, mají velký, mají benefit z Evropské unie. Já vám to vysvětlím, jak to je a pokusím se vám to vysvětlit, jak to funguje i v Čechách na tomhletom případě. Nebo jak to může fungovat velice dobře obdobným způsobem. Jo, tak a ještě něco. Nigel Farage, čili pan Brexit, neboli člověk, který, dá se říct, i stojí, nebo je jedna z velice důležitých postav kvůli Brexitu. V Evropském parlamentu se mu posmívají, protože není dostatečně proevropský, naopak protievropský. Je to člověk, který se otočil zády, když začali zpívat evropskou hymnu, tu ódu na radost, víte co, budeme se bavit, ubavíme se k smrti a tak dále. Samozřejmě rozezlen, stejně jako je všichni ostatní, tím, jak se to všechno vleče a jak snad by neměl být Brexit bez dohody nebo s dohodou, takže na podporu toho začne dělat marše. Bude se to jmenovat March to Leave, čili March to Leave, čili pochod pro odchod. March to Leave, protože leave means leave. Odchod znamená odchod, jak se tady říká. 16. března bude první pochod v Sunderlandu a postupně půjde do Londýna a poslední pochod bude v Londýně 29. neboli oni přijdou do Londýna 29. jak jinak poslední den. Doufejme všichni, věřím v to, protože demokracie a svoboda musí zvítězit, tak jo. Tak to je všechno. Tak jo, to je asi zatím všechno, nebo takové to hlavní. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.